A ještě jsem chtěl zmínit, že před tamtím videem máte kód, anebo máte kód i tady na tomhle, který vám znovu ukážu. Vydržte, já ho musím najít. Tady, tak. Znovu vám ho přečtu. Y4MTP6P2TV. Jo, takže tady vidíte, že je public, jo, že je public, ne server log. A vždycky, když bude full, což si nemyslím, a nebudu se tam moc připojit, tak to shutdownu. Super, co? No, takže tohle bude asi všechno a tady ten odkaz, ten nepotřebujete vědět, to je prostě jenom odkaz na můj server. Ale vám stačí kód a ten kód zadáte vlastně tady, jdete na server, kdo to neví, dáte join, no prostě podle kódu tady napíšete ten kód, jo, já tady teďka, já se ho nepamatuju, teďka přesně Y4MT6P2TV, myslím, že to bylo, pak, jo, no, MT, no prostě tady napíšete ten kód a pak dáte join a ono vás to připojí na můj server, kde někteří jsou admini. Tady poslední člověk. Ne, poslední 2 lidi a pak se uzavírá free admin a pak nábory budou až za týden v sobotu nebo neděli. A nebo v pondělí, záleží, jak budu mít čas. Takže, tak, čau.